Mluvíme-li o nástavcích neboli abutmentech, jedná se o malé pilířky k implantátům, které slouží jako základ korunky. Nástavec slouží tak říkajíc jako spojení mezi implantátem a korunkou. Tady vidíte titanový nástavec vyčnívající z dásně. Vedle k porovnání cirkonový abutment. Nástavce se s implantátem sešroubují. Zde vidíte se zhora cirkonový nástavec na sádrovém modelu, kde zřetelně rozpoznáte držící šroubek. Na posledním obrázku vidíte implantát, tento je jinak v kosti, a na něm se nachází nástavec. Ve filmu nyní vidíte, jak se provizorně zacementované korunky odejmou ze zubních pahýlů. Jedna z těchto korunek je implantátová a je držena cirkonovým nástavcem. Držící šroubek nástavce se uvolní a abutment se vyjme. Cirkonové nástavce se používají hlavně na přední frontě zubů, neboť je tak docílena lepší estetika dásně. K lepšímu porozumění vám ukážeme ještě jednou, jak se titanový nástavec na implantát našroubuje. Implantát je držen pinzetou, normálně se tento nachází v kosti, a na nástavec se pak zacementuje korunka. Levnější a stabilnější titanové nástavce by se měly používat v oblasti stoliček.